Zdravím všechny další Daily Challenge, dneska s datem 2.4.2020. Tak a hnedka tady můžete vidět pěkně zobrazený. Takže jako první challenge je chytnout channel catfish. Což jsou vlastně sumci, kteří se chytají v Lemoinu. Stačí přijít do Lagrasu a tam hnedka chytat. Někam přijít k vodě hnedka k tomu, k té řece a chytat je tam. Ukážeme si. Pak tady máte Defended Campsite, to je trošku složitější, protože to je zase jeden z těch random encounters, který jsou celkem těžký právě startnout v době, kdy to je v challengech. Ale třeba Defend Campsite máte tady, v lokaci, kdy to občas bývá a už jsem to několikrát potkal, pak tady, přímo tam, kde vidíte tu ruku, tak tam jsou možný spawny. A potom další spawn je tady, tak jak máte tu prdel z té cesty udělanou, tak tady přímo takhle, jak mám tu ruku myši. Potom tady Blue Water Marsh, přímo takhle mezi těma nápisama, tam jak je ta ruka. A potom tady, taky. No by to být přesný na pár metrů, jak to ukazuju. Ale každopádně, vy byste to měli vidět úplně bez problému, protože když tam je ten campsite, tady ten random encounter spawnutej, tak z toho jde takový kouř vysoko nahoru do nebe. A to je právě signál, že tam máte spawnutej tady ten encounter a že to můžete jít splnit, že tam můžete jít pomoct těm lidem. A pak tady je ještě jeden, jak je Citadel Rock, tak tady takhle pod tím nápisem. Takže to si myslím, že je celkem dost jako míst, který můžete objezdit a prozkoušet, jestli tam zrovna nebude někde ten encounter. Já to zkusím zatím jenom tady, u toho Blackwateru a asi se tím nebudu nějak pozastavovat, to si každý musí projezdit sám. A potom Horstack Updated, to teď přesně nevím co je, ale myslím si, že když upravujete sedlo, tak tam jsou ty tag, to jsou jako uzdy, takže upgradenout uzdu na koňovi. Podíváme se na to ještě radši, ale myslím si, že to tak je. A Lake Sturgeon, to se dá právě, jak už název napovídá, kolem jezer chytit. Takže třeba tady u Blackwateru nebo z druhé strany Rhodes. A v klidu si to splníte. A musíte teda chytat třeba na special lake lure, protože potřebujete chytit, to je velká ryba, to není ani střední, ani malá, to je velká ryba. Na třeba 6 až 8 kilo. A pak tady 3 player killy, takže 3 killy hráčů přes Dead Eye ve free roam eventu, to třeba teďka v tom Fool's Gold bude splnit. A potom 3 player killy, takže zase to sami, zabít 3 hráče. Rokovnici v showdownech. Takže to je jiný, ne free roam, ale showdown, tam se dostanete přes quick join a nějaký ten z prvních dvou módů. A visit Brandywine Drop. Brandywine Drop to je na vrchu úplně jak je Annesburg a ještě to jedno město, ale nevím přesně název, jo, Annesburg. Tak tady Brandywine Drop. Takže tady do té oblasti stačí přijít a měli byste to splnit. Úplně v pohodě, protože to je jenom vizit, takže stačí, když se tam vyskytnete a máte splněno. A teďka teda, co je za ten challenge tady v tom eventu. Player kills in Dead Eye. Jo, in free roam events, takže jedno jaká zbraň. Což je celkem super, takže já si vezmu Lancaster Repeater, mám tam expresní náboje, což je super, a zkusím tady tohle. A tam už to vlastně můžete splnit ze začátku, protože než se zapne event, tak tam máte takový jako free roam mod, kde se právě pohybujete s těma ostatníma protihráčama a můžete se volně střílet bez pravidel. Takže tam se kolikrát dá splnit hnedka ten challenge ještě před začátkem samotného free roam eventu. Ale pozor, musí to být PvPčkovej event. Pokud to zkusíte,
Dobře. Pokud to zkusíte. V PvE eventu, tak tam vám to nepůjde zapnout. Tam vám nepůjdou splnit ty killy. Dobrý, ale proč mě to sakra nefunguje? Dva, tři, jo jasný, to by nebylo v Dead Eye, tady ten poslední. No, a jsme doma, už vím proč. A teď jsem ho zabil. A nic, tak mě řekněte, co se sakra stalo. Teď jsem ho zabil v Dead Eye a nic. Takže co je krucinál za problém? Tak to mě řekni, jak tohle to může udělat. Byla totální píčovina, ale dobře. Bum, a máme splněný 3 killy. Paráda, i když teda si myslím, že už bych jich měl tak 5-6, ale... jo, víme všichni, jak funguje Red Dead. Takže mě to vůbec nepřekvapuje a musím zůstat klidný. Ale určitě mě odpustíte, když ani já vám video nebudu protahovat zbytečnýma kravinama. A hned po tom, co jsem splnil challenge, tak opustím free roam event, protože tady nikomu nic neubírám. Nikoho ani o nic neobírám. Jak to bývá v některých eventech, tady prostě jenom lívnu event. Tudíž se tam o přední příčky poperou jiní hráči. A jo, skvělý, už to tady dlouho nebylo. Zase začíná éra disconnectu nejspíš. Protože dlouho to bylo celkem v pohodě, jakože vždycky načítám, dám načíst hru po prvním zapnutí počítače. Hodí to error, tak to mám načíst po druhý, už to najede a většinou to jakž se drží ta hra. A teďka teda mě to hodilo disconnect, pak se to načetlo. A teďka to hodilo další disconnect, po tom, co jsem livnul free roam event. No, asi se mám zase na co těšit. Jestli ta hra tak bude pokračovat. Protože to absolutně nesnáším, když vy máte něco rozehraný a teď vám to hodí prostě disconnect, jenom že ta hra chce, nebo já nevím. Z jakého důvodu. Ale jelikož máme internet s rychlostí, tak jako není to nic závratného, ale myslím si, že je to tak 60 megabitů za sekundu. To znamená rychlost stahování kolem 7-8 megabajtů za sekundu. Tudíž si myslím, že to je celkem slušná rychlost, jakože to by mělo stačit na ty hry bohatě. Tenkrát jsem hrál Call of Duty 4 na internetu rychlým
2 megabity, takže to stahovalo rychlostí 200 kilobajtů a jelo mě to. A teďka prostě Red Dead není schopný jet na 10x rychlejším, to 10x. 10x je 2 megabajty, takže 40x. Na 40x rychlejším internetu. No jako, to znají asi všichni, že Rockstar je prostě rozežraný, ale někdy to řekl bych až neúměrně a nepřiměřeně přehání. To dobře, jestli tady jsou pelikáni náhodou. Jelikož toto je lokace, kde bývají, kde se dávají tady na těch kamenech. Ale ty nepotřebujeme teďka do challengeu, takže na to kašlu. A co byl? Jo, já už vím, proč jsem semka jel. Pelikáni jsou jako bonus, ale oni se třeba naspawnou za chvíli, co tady budu. Ale jako prvotní věc, kvůli čemu jsem sem přišel, tak je chycení toho Lake Star Johna. Počítá se tohle? Kurňa, to je škoda. Protože když mě líba plavala, jak je ten dýšť, tak ona plavala hnedka v hladině. Tudy stačilo jenom vzít nějakou bouchačku a oddělat, jo. Ale jo, bohužel to nestačilo, viděli jste sami, že mě to neuznali. Takže musím jak debil nahodit nějakou tu udicu s návnadou a pak teprve se možná chytí. Takže kde máme velkou rybu? Tamhle. Zkusíme, jestli se chytí na to nebo ne. Vypadá, že to budu muset hodit dál. Ale furt tam plave někde, takže to zkusím jenom hodit dost daleko na to, aby se stačila chytit. A ty blesky jsou nádherný tady v té hře. Počasí vypadá fakt dost realisticky. Já s tím zkusím mlet ještě, jestli se třeba ta ryba nechytí dřív. Už to okusuje. Je tam. Bylo vidět, jak potom skočila úplně. Jo, jo, tak to bude splněný challenge, úplně na pohodu. Akorát ju teďka nestrhat. Nestrhat na ní ten prut, na té rybě. Tak když máte malou rybu, třeba bluegilla, tady ty sráče malý pod kilo, tak to, když se začnou cukat, tak můžete furt tahat, to on vám nic neudělá s prutem. Střední rybu tu už nemůžete, ale nevadí, když ju chvilku potáhnete ještě. Ale nemůžete přes celý ten její vzdor. Ale tady tu velkou, to už by vám to celkem rychle strhala. To je aj lepší povolit a nemít to furt naplý do strany, když vy ukantrujete na druhou stranu, než to ona táhne. Ty vole, ona prostě ještě nevyleze. No konečně. Máme ji venku. Mluvím o rybě, jo. Tak hotovo, můžu to hodit zpátky, protože co tady s tím budu dělat. Traderovi to dát nemůžu, ten stejně většině nefunguje. A prodávat to se moc nevyplatí. No i když teď pojedu kolem asi, protože se budu portovat do Lagrasu, ale to je jedno. Ryba. Nic z toho nijak nevytrhne. Akorát jsem se ještě nepodíval toho pelikána, jestli se tady nespawnul. Ale nic tady... Ty vole! Něco jsem tady viděl, ale to bylo... To letělo buď někde vzadu, nad jezerem, anebo to letělo... Nebo to bylo ve vodě ryba.
Ale něco mě tam házelo 3 hvězdy. Co mě zajímalo, co to bylo teda upřímně. Ale to je jedno. Mě nijak moc nepomůže. Jo, jsem slyšel, že tady něco hraje. Ach jo. Kráva neumí slízet z koně. Ty vole, proč to dělá? Jsem komu udělal. A ta karta tam prostě leží na vrchu a ona si toho nevšimne do hajzlu, tak je to normální. Nebo tu kartu nějak nemůžu vzít. Kdybych měl plno? Ne. Stačilo, kdyby se k tomu nestavila tak retardsky. Ach jo, někdy je to těžký s tím udělat v Red Dead, co chcete. Tak, kde je Lagras? Kde je Lagras? Dneska by teoreticky šli splnit všechny challenge, jelikož nejsou nějaký žádný těžký. Jenom je tam ten freeroam event a showdowny. A pokud vám můžu poradit, tak showdowny spuste hned, jak zapnete hru, tak spuste showdown s tou shotgunou a běžte vystřílet 3 lidi, protože když něco pak děláte, a nějaký načítání, třeba mise u tradera nebo něco, tak pak už to funguje debilně a už vám třeba nebude počítat ty killy v showdownech, ta hra. Kdybych vám poradil zavčas. Zavčas běžte splnit ty showdowny a pak můžete všecko okolo dělat. Pak můžete dělat ryby a ostatní věci. A to vypadá dobře, že tady žádný asi krokouš není. Takže si přejdu semka a odsud zkusím chytit nějaký ty funkce. Tady by mohlo být celkem dost. Kurňa, ale proč? Jo, já jsem byl ve Freedom eventu, vím proč. Tam vždycky hodí ofenziv. Takže, no pak je tady teda ta svinárna, ten Defend Campsite. Jinak se dá všecko splnit úplně na pohodu. Dobrý, to bysme měli. Jo, jsou tady ty funkci. Takže to chce Special Swamp Lure, jasně. Tady přímo vidíte, že to je na Channel Catfish a Longnose Gar. Já si myslím, že toto je Channel Catfish, že toto není Longnose Gar. Že to je zrovna to, co potřebuju. Tak zkusíme, no. Jestli se nám na to bude chytat nebo ne, rybka. Ale vypadá, že to zmerčila už. Plave pomalu k tomu. To vypadá dobře. A už to vzala. Už ho máme pěkně. A je vidět, že je to velká ryba, protože motá pomalu. Namotávám pomalu. Když s tím právě takhle mělete do stran, tak to daleko rychleji staháte ven, než kdybyste to jenom nechali takhle. Tady vidíte, jak vždycky to zajedli do ty strany, jak to tu rybu úplně zatáhne ke mně. No, tak já už jsem myslel, že ho budu mít třeba, ale ještě prej ne. Ještě jednou si to dáme. A teďka už by měla být moja. Tak, a to bude Channel Catfish.
Jo, to je macek. A tady tu nechám, vezmu ju na koně a uvidíme schválně, kolik za to dostanu, jestli se to někde dostanu bučerovi, abych ji prodal. Ale nevím teda, jestli tou rybou tady prolezu takhle. Ale kurňa, tady jsou uši. Tady. To je v hajzlu. No, to jsem si přesně myslel, že se stane. A tak to nevadí, jako ta ryba to mě nijak nemrzí. Protože kdybych se nějak nic moc neutržil. Ale teda na to, že byli tak celkem daleko ode mě ti ligátoři, tak mě hnedka brali. To vypadalo, kdyby stáli metr ode mě. Na to, že jsem šel od každého aligátora, tak aspoň 3 metry. Nebo 2, ne 3, myslím, že to byly tak 3. Tak to teda bylo celkem zvláštní, že o mě hned tak věděli a hned mě brali. Ale ono asi i v reálu by to bylo celkem takhle rychlý. My teďka uděláme ten Brandywine. A jako ty ryby, tam není moc o co stát. To má fakt maximální částka, myslím 10 dolarů, ale jestli to dává 7 nebo tak nějak. To fakt není nic závratného. Žádný velký obnos toho neutržíte nikdy. To vám rovnou můžu vyvrátit. Ale bože, kdyby ty koně zatáčeli aspoň trochu, ale to mě nejde do hlavy, takže tady ten kůň má jakoby ovládání. Napsaný standardní a ovládá se líp jak ten Arab černej, který má napsaný ovládání elitní. Tak to mě teda přijde jako celkem smutná věc. Protože tady ten kůň je za nějakých, no za kolik jsem ho kupoval, snad 500 dolarů, jelikož to bylo ve slevě 40%. A ovládá se a jezdí se na něm daleko líp. Než... Jo, tak teď jste viděli absolutní neschopnost koní tady. Jak se tady rozmázl pěkně. Ale to se nedá ani na tu hru nadávat, to se prostě jenom zasměte, jak se tady ten kůň vždycky vymázne. No ale co jsem chtěl říct, takže ten černý Arab je za 42 gold barů. A ovládá se úplně na hovno oproti tady tomu... klasickému koňovi za prachy. Teda on úplně klasický není, protože je taky z Moonshinera. Musíte mít tu roli a musíte ho mít namaxovanou na 20. level, ale... Ale i tak prostě. Je to celkem srandovní, no. Že kůň, který by měl být úplně brutálně našlapaný za ty gold bary, za jako prémiovej, tak je daleko horší než tady tenhle ten, který je normálně za dolary. Ale jo, teďka co používám tady tohle, tak je fakt lepší. Takže pokud vám můžu doporučit, pokud na to aspoň trochu dáte, jo vidíte, už máme splněno, stačí jenom přijet tam do té oblasti toho názvu. Takže pohoda. No pokud vám fakt můžu doporučit, a nějak special nechcete toho Araba černého, tak ho prostě nekupujte. Protože je absolutně k hovnu. Daleko lepší koně jsou tady normálně za ty dolary. A za to, když nalevlíte 20. level u nějaký profese. Třeba tady toto je za Moonshinera a ten je úplně skvělý. Jo a ještě tady vlastně to... ten... challenge s
Horstek updated. Tak se zajdem podívat tady zpátky do města. Ale tady je Moonshiner. Bootlegger mise. Tak to se jdem podívat. To chci jet vyčistit. Protože bych si teďka chtěl dát i dělat novou dodávku Moonshinerovi. A nechce se mě nikdy spouštět od Maggie Bootlegger mise, protože prostě si počkám, až to najdu někde ve světě. Ty debile, ještě mě zhoď dolů a zabij mě. A už to bude asi komplet. Jako, ale vsadím se, že kdybych tady jel s tím černým Arabem, tak budu nadávat, protože ten je daleko víc na hovno. Tady ten je úplně v pohodě. Oproti arabskému koňovi. Takže vezmeme si tady ty expresní náboje. Kolik tady těch sráčů je? Vypadá, že jich je celkem dost tady. Když... Ne, počkej, počkej, to není možný. Jo, je jich tady jako srači. Takže 5, 6, 7, 8, 9. Dobrý, hotovo, hotovo, hotovo. Ještě jednoho tady máme. Dobrý, pohoda. Aha, dneska je v challengech udělat 3 bootlegger mise. Za ty role challenge. Dobře. Já dneska jsem to nechtěl ani vytahovat, protože já ani sám nebudu plnit, takže... Nebo můžeme se jen tak na okraj podívat na ty bootlegger mise. Když už teda teďka se mi to tady tak ukázalo. Já jenom vyberu a vidíte, že to fakt nedává teďka z nich vůbec žádný kolektibli, co dřív bývalo. Dřív to dávalo hodně a teďka... Vůbec. Jo, teďka teda mě to dalo jeden London Dry Gin. A dřív mě to třeba z takového množství těch animáků dalo 2-3 kolektibly. To brutálně strouhli. Tak. A jde se teda pojádat se v role challengech. Takže $200 vydělat Moonshinerem. To znamená prodat třeba Strong Moonshine, máte hotovo, když nerozbijete lahve. Pak ty 3 bootlegger mise a jo, prodat dodávku Moonshineu aspoň 18 lahví. Takže nerozplákat víc jak 2 lahve. Pak 20 jakýchkoliv donations, takže daru, no, daru. Dodávek Kripsovi. To znamená, jakýkoliv zvíře, kůžu, cokoliv mu dáte, tak se počítá jako jedna donation. Pak 6 perfektních mrešin, takže žádný kůže, ale zvířata celý. A musí být perfektní, 3 hvězdový. A 2 resupply mise plněný. To teda nevím, to já neudělám většinou ani jednu za ten den. Nebo občas jednu. Pak za kolektora jsou 3 mince nalézt, potom 2 kolektibly nalézt metal detektorem, to jsou třeba ty mince právě, a kolektibly prodaný Madame Nazar. To nemusíte mít celou sadu, stačí jenom jeden kolektibl. A pak tady bounties, za bounty huntera, tak bounties brought in from Lemoine posters, takže někde z Lemoinu. Plnit bounty. Potom bounty hunt completed with 5 min or more left. Takže plněný bounty hunt.
aspoň zbylejma 5 minutama. A player bounty collecty, to je asi nahánění hráčů, ale nevím, to jsem nikdy nedělal, takže... Ale jako zní to tak, player bounties, takže... bounty... na hráče. Dobrý. Tak to bychom měli. A to už teda bude opravdu všechno, pokud... Pokud se ještě nepodíváme do toho... do těch stájí na koně. Až bychom teda mohli. Já si to označím. K fast travelu. A můžeme se portnout třeba do Sandeny, nebo kde mají stáje. Tam to jít zkusit. Třeba se tam vůbec do jakého města ještě pak potřeba zajít, kvůli nějakým dalším challengeům. A možná se portnu do Blackwateru, protože pak pojedu do... Moonshiner chatky. To jsou zvuky, jak kdyby tady měli zavřený někde ty medvědy, grizzly. Tady bude už, jo, tady je fast travel. A portnem se tady do toho Blackwateru asi. Nebo co tady mám? Moonshine Shack. Tak do Moonshiner chaty. Protože tam je levnější port. I když ono je to asi celkem šumák, že na to řešit tamhle 2-3 dolary. Ne, ale dám si vyrábět zavčas tu pálenku. A potom... teda do Blackwateru, do těch stájí. Jo, je to tady. Takže dáte si Strong Moonshine, pokud teda na to máte level. A nejčastěji bývá tady to Berry Cobbler, to bývá furt preferovaný, takže za to dostanete vždycky těch 226 dolarů. Ještě se mně nikdy nestalo, že by to nebylo od těch preferovaných. Když si vezmete třeba nějaký ty hvězdičkový, který se vyrábí za nějaký collectible, tak tam to není. Tam už třeba za tu hodinu a půl se to zresetuje a už to tam není. A není to tam třeba dvakrát, třikrát po sobě. Takže s tím je to horší. Ale co se týká právě tady toho Berry Cobbler, tak to je dvouhvězdová, taková ta střední. Ale vidíte, že to dává jenom o 20 dolarů míň a bývá to vždycky v preferovaných, co jsem tak sledoval, takže to se vyplatí nejvíc, to je prostě nejlepší recept asi z těch, co může být tady. Blackwater za dolar, jo, to je v pohodě. Takže tak. A jdeme do těch stájí. Mrknout na to, co znamená Horstek Update. A je máme tady. A teď jsou nějaký slevy, když to tady tak svítí. Na kryolo. Ty vole, cože?
Moment, tak tady jsou brutální slevy. A ty bretony taky, tak to asi koupím nějaký ty koně, protože to je brutálně levný. To dáte za všechny čtyři tamhle tu tisícovku. Jenom něco přes tisícovku, to normálně dáte za jednoho koně. Bože. Ale to ani nemusím kupovat, tady vždycky stačí jenom jednoho, který se vám líbí tady z toho kovu. Tady ten stárka, tady se mi teda vůbec nelíbí. Tak jinak bych to mohl nazvat ještě. No, to byl ten Criollo, jo. A teďka Bretton. A ten teda nemá tak dobrý staty jak ten Criollo, tak na to asi kašlu. Zbytečně zase nemusím utrácet jenom proto, abych měl nějakého koně navíc. Počkat, cože? Cože? Otoč se. A jeď zpátky, šmejd. Nesplnili challenge. Takže horse. Jo, tady máte tech and services. To by asi sedlos. Já mám nasazený tady tohleto sedlo. Takže ho vyberu. Počkat, co je ten tech, kurva, to by mě zajímalo. Tech and Services. A nevím, jestli se tam počítá i ta maska. Jo? Takže stačí, pokud má... Kurva, co je? Jo, zasekaný redy zase. Takže pokud jste měli Outlaw Pass a máte ty masky z něho, tak stačí jenom vyměnit masku a to je všechno. Takže vlastně úplně zadarmo a splněný challenge. Nemusíte do toho dávat žádný dolary. Jo. To je úplně v pohodě. A tady se rozloučíme. To jo, už jsem ukázal, co jsem chtěl ukázat. A už mě samotnému zbývá jenom dva challenge, takže v pohodě. Jo, děkuju vám za sledování, doufám, že video pomůže a při plnění challengeů nebo i při koupi těch koní. Mějte se pěkně a čau!